Kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné? Dokážete odlišit pravdu od myšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Dobré odpoledne, vážení spoluobčané, diváci, přátelé, kamarádi. Chtěli bychom vám tady dneska ukázat, zeptat se vás, jestli je tento příběh pravdivý nebo fikce. Jak se tento příběh vlastně skutečně stal? Na začátku byla vražda kontroverzního podnikatele, těžké zranění jeho bodyguarda na okraji Plzně v roce 1993. Vraždy bylo obratem. Obviněn notorický recidivista Jiří Kajínek, který od samého začátku tvrdil, že neví. I přes ztrátu důležitých důkazů, protichůdných svědectví a znaleckých posudků byl Jiří Kajínek odsouzen v roce 1997 na doživotí. Svůj trest si odpíkával ve věznici Mírov na Olomouci. Tady to máme! Jemně, jemně, jemně.
Máš ho tady zpátky. Ještě jedno uteče, že skončíš. Pořádně hlídej. Dár. Dobrý den, Zemanová, jdu navštívit pana Kájinka. Dobrý den, pojďte. Dobrý den, pane Kájinku. Posílá mě manžel před svým odletem do Chtíny. Chtěla bych se zeptat, jestli jste opravdu nevinný. Ano, dobrý den, jsem úplně nevinný. To je všecko na mě udělaný kompot. A je to. Jsem nevinný vrah. Dobře, věřím vám. Vyřídím vám tu milost. Jinak si Miloš už té Becherovky ani nečuchne. Tak to už teda rychle běžte, protože já musím chodit do Buku a sázet tady stromky. Víte, to je taková dřina. Hovno, kdo mi tady málo pomůže. Jestli já můžu za to, že to tam... Pardon, píp. Zežral ten kurovec. Dobrá, zajistím to. Vyříkme tomu Kájinkovi milost, jinak se nám v tom lese sedře. No? Ano? To by ani pan Hrabal s panem Jurečkou nezvládli. A to jsou nějaké kapacity. No, tak tady máš tu milost od Miloše. A běž s ní, prosím tě, zpět do pasí, ať už nám toho pana Kájinka konečně propustí, než se úplně sedře. A nezapomeň mu připomenout, že 7 let nesmí provést žádnou lumpárnu, jinak valí zpátky do pasí. Tak. Vyřídím. A Mildo, opatrně s tou Becherovkou, víš, jak to dopadlo. Zemanová, dobrý den, nesu milost pro Kájinka. Vážený pane reportére, mám tolik nabídek, ale prvou řadu je pro mě skácen máj v Buku. Víte, to je srdcová záležitost. Tam jsou dobří a zdraví lidé. Tak to tam musím udělat jim. A nejle někdo může za to moc není. A bude to točit televize. No tak hodně štěstí, Jirko. Ať neskončíš zase v base. Thank you.
balíkem a valí zpátky do Rinovic. Přátelé, je tento příběh pravdivý, nebo je to jenom fikce a hra soudní mašinerní, která pana Jiřího Cudana vyhoží tím. To už se bohužel, nebo lepší říčo, díky bohu, nikdy nedovíme. Či ten máš ztrácíme sami. Na bok, na bok, na bok, na bok, na bok, na bok. Aj, na bok.